Jednání, která probíhala v rámci pracovní návštěvy ministra zahraničních věcí Ruské federace Lavrova, v Mongolsku skončila. Ministryně zahraničních věcí Mongolska paní Batce Cegová vedla oficiální jednání s ruským ministrem. O výsledcích jednání se dozvíte na této tiskovce. Vážení novináři, vítám vás. V roce 2021 jsme i přes složitou situaci s pandemií oslavili jak v Ulaanbaatáru, tak v Moskvě z té výročí navázání diplomatických vztahů mezi Mongolskem a Ruskem. Letos jsme začali nové století našich vztahů. Jsme rádi, že naše země společně překonaly obtíže pandemie a nyní intenzifikují spolupráci. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov a já jsme si právě vyměnili názory na rozvoj spolupráce v duchu komplexního strategického partnerství. Naše vztahy jsme vrátili do stavu před pandemií. S obnovením železničního a leteckého provozu vzrostl objem obchodu i cestování občanů mezi oběma zeměmi. V rámci jednání s ministrem Lavrovem jsme dnes diskutovali o pokroku v plnění úkolů, na kterých se strany dohodly při loňské návštěvě mongolského prezidenta Churalsucha v Ruské federaci. Zhodnotili jsme také aktuální stav vztahů. Vyměnili si názory na další spolupráci, vzájemné návštěvy na nejvyšší a vysoké úrovni, významné akce a projekty. Kromě toho byly nastoleny některé otázky, o kterých se diskutuje již mnoho let a které stále čekají, až o nich padnou rozhodnutí, která usměrní plán našich dalších opatření. Naše strany znovu potvrdily svůj zájem na dalším posilování spolupráce založené na důvěře mezi Mongolskem a Ruskem. V této souvislosti se dohodly na zintenzivnění a vyvážení obchodní a hospodářské spolupráce, podpoře postupu společných projektů. Pozornost bude věnována implementaci dokumentů podepsaných oběma stranami. V roce 2021 dosáhl objem obchodu mezi oběma našimi zeměmi 2 miliard dolarů a já věřím, že existuje příležitost tato čísla dále zlepšit. Jsem také ráda, že meziregionální vztahy mezi našimi zeměmi a našimi podnikateli jsou v poslední době aktivnější. Otevírá to také nové široké možnosti pro naši spolupráci, zejména máme zájem o spolupráci s ruskou stranou ve svobodných zónách Altanbulak a Caganur. Zejména vytvoření společných podniků, dopravních a logistických center tamtéž a také jsme souhlasili s tím, že budeme věnovat pozornost modernizaci hraničních přechodů na mongolsko-ruské hranici s cílem zvýšit tok zboží a cestování občanů. S ministrem Lavrovem jsme si vyměnili názory na společné projekty realizované oběma zeměmi. Hovořili jsme o projektu výstavby plynovodu z Ruska do Číny přes území Mongolska. Je to součást programu na vytvoření ekonomického koridoru Mongolsko-Rusko-Čína. Zde práce probíhají v souladu s plánovaným harmonogramem. Diskutovali jsme také o projektu železničních koridorů spojujících naše sousedy přes západní a východní část Mongolska. Za účelem zvýšení efektivity akciové společnosti Ulaanbaatar Railway a provedení technické modernizace této železnice se úspěšně provádí práce na navýšení základního kapitálu této společnosti. Hovořili jsme také o pokračování realizace společných projektů modernizace a rozšiřování energetických zařízení. V oblasti zemědělství jsme také diskutovali otázku společné realizace třetí etapy programu technické modernizace mongolského parku zemědělské techniky, dále pak program ozdravení mongolských hospodářských zvířat byl probírán. Diskutováno bylo také o problematice spolupráce při výstavbě obilných sil, také se hovořilo o otázce vakcinace hospodářských zvířat. V rámci spolupráce v humanitární oblasti jsme se dohodli na zintenzivnění práce na vybudování společné veřejné vzdělávací školy v Mongolsku. Společným úsilím chceme čelit rozšiřování pouští v našem regionu. Máme tu národní program vysazení miliardy stromů, také zde můžeme spolupracovat. Rozhodli jsme se také obnovit kooperaci v oblasti výzkumu vesmíru. Jsme velmi spokojeni a já jsem taky velmi spokojená s výsledky dnešních jednání během návštěvy ministra Lavrova u nás. Podařilo se nám vyřešit některé otázky vztahu a spolupráce mezi Mongolskem a Ruskem. Plodně jsme diskutovali o problémech, které vyžadují naši pozornost, jakož i nalezení optimálních řešení. Nepochybuji, že naše další spolupráce bude plodná. Děkuji za pozornost. Prosíme ruského ministra zahraničních věcí Sergeje Lavrova, aby učinil prohlášení k výsledkům jednání.